Stejný případ? Tak stejný postup. No, není to úplně stejný případ. Jeden z nás měl včera sex. Šmite? Nezbuďte mi ho. Celou noc tvrdě fáral, ani oka nezamouzil. Síl! Bylo to fakt divoký. Dělali jsme to na misionáře, já byl nahoze a ona na zádech. Je chytrá, studuje umění. Že studuje umění? Tak to moc chytrá nebude. No tak. Na to se s tebou plácnu, Šmite. Jo, pojď. To si zaslouží pořádný plácnutí. Dej jí sem, chlape. Super! Petáne, musíme vám říct něco opravdu důležitýho. Co to? Kapitáne, neprůstřelná vesta? Pánové, nebudeme tu sedět a předstírat, že tady nemáme velký problém. O co tady sakra jde? O tohle tu sakra jde. A sakra, ty vole! Ty vole, ne! Tak to je teda brutální hukot. Ne, hej, lidi, Šmit píchá kapitánovou dceru. Jo. O každý, kdy zmíní, co se stalo, ti přičtu další kopanec do koulí. Ty krávo, to je nářez. Šmite, to je bomba. To je ten nejhustší nářez ze všech. Šmit klátil kapitánovou dceru. Šmit klátil kapitánovou dceru. Šmit klátil kapitánovou dceru. Ty vole. Ty vole, fakt si ošustil kapitánovou dceru? Kapitáne, ty vole, a že ses mu s tím chlubil do ksichtu? Přímo do ksichtu, ty vole, chlubil se s tím tady přímo, přímo jemu do ksichtu. A vy jste se s ním plácnul na to, že vám vojel dceru, a ty krávo, pane bože, to snad a vůbec není k smíchu. Chci jenom říct, že dost dobře nechápu, proč jste nám zatajil, že vaše dcera chodí na MC State. A já zase nechápu, proč jsem ti ještě neufiknul ty tvý koule. Co kdyby ti kapitán prostě vrazil jednu jedinou, ale obrovskou ránu do ksichtu? Ne. Připravil jsem si pro něj něco mnohem lepšího.